Na začátek hačkování si takhle necháme asi půl metru nebo 60 cm dlouhou pomocnou nit, aby jsme mohli udělat neviditelný spoj. Teď si celé to víko, nebo celé to dno, obháčkujeme krátkými sloupky a na konci té řady si ukážeme, jak se dělá neviditelný spoj. Tak to do každé dírky uděláme jeden krátký sloupek. Tak to budeme pokračovat po celém tom obvodu až tady k poslední dírce. Tam si ukážeme, jak se dělá neviditelný spoj. Tak a já už se tady pomalu dostávám ke konci té řady, takže tady si ještě doděláme ty poslední 2, 3 krátké sloupky. A tady pozor, tady už to budeme používat pomocnou nit. Takže si nahodíme do posledního, ale už neprotahujeme tady tou nití, ale vezmeme si tu pomocnou, tu kratší a protáhneme oběma očkama. Tady to trošku popravíme. Tak a máme poslední krátký sloupek. A teď potřebujeme tady toto spojit. Takže tady do toho Včka si z druhé strany jakoby, píchneme háček a zase tou krátkou nití protáhneme skrz. A aby jsme tu řadu dokončili, takže to otočíme. A tady, jak jsou ty dva bubáčky, takže tady píchneme, protože potřebujeme tu nit dostat tady doprostřed toho Včka. Protáhneme. No a spoj je neviditelný. Teď budeme pokračovat opět celou řadu. Začínáme tady, takže propíchneme, nabereme a uděláme krátký sloupek. Tak to máme první. Budeme píchat tady doprostřed těch Vček, aby se nám tady udělal krásný lem. Takže zase píchneme pod obě dvě nitě a krátký sloupek. Opět pod obě dvě ty nitě a krátký sloupek. A takto pojedeme po celé řadě, až vlastně nakonec, kde si zase ukážeme, jak se dělá v další řadě neviditelný spoj. Tady ze začátku to je možná trošku těžko, ale pokud moc neutahujete, tak to půjde. Tak. Jo, tak to už se nám to vlastně tvaruje jakoby do vrchu. Takže teď budeme pokračovat zase po celém tom obvodu.
Tak a já už jsem se přiblížila zase na konec této řady, takže ještě poslední 3, 4 sloupky, teď nevím, jak to tam přesně vychází, 1, 2. Tak a tady už máme poslední. A tady zase budeme ukončovat tu řadu tak, že nabereme si obě dvě ty nitě tou pracovní nití. Teď si vezmeme zpátky tu pomocnou nit. Tou krátký sloupek dokončíme a celou tu nit provlečeme skrz na skrz. Tak a opět, aby jsme tu řadu ukončili s neviditelným spojem, tak tady máme jedno véčko, ale my to píchneme do toho druhého. Tak a tu nit zase provlečeme na druhou stranu a aby jsme ji dostali opět sem, tak musíme z druhé strany pod oba dva ty bubáčky doprostřed a tu nit vrátíme zpátky sem. Tak, je to jednoduché a spoj je neviditelný. Tak. A teď budeme dělat další řadu. A tady už začíná vzorek, který chceme. To znamená, že budeme dělat... Tak, tady máme udělanou první řadu krátkých sloupků. A teď budeme dělat druhou řadu vzorku, která se skládá vlastně z pevných ok. A ty pevná oka, tak ty budeme píchat tady do těch véček. Jo, tady ty, co jsou véčka, tak vždycky doprostřed toho véčka protáhneme do dalšího véčka a uděláme pevné oko. Zase do véčka a pevné oko tím, že protáhneme. A další. Do pevného, teda do véčka, do prostředka a pevné oko. Tady zrovna tak. A tak to po celé délce. Zase véčko, doprostřed véčka a pevné oko. Tak to postupujeme po celé řadě. Neutahujeme, aby se nám ten košíček nestáčel dovnitř. Že raději volně a vždy do prostředka a pevné očko. Zase do prostředka, tak aby nám to vždycky na druhé straně vyšel ten háček mezi těma dvěma nitkama. Tak. A další. Zase tady ukážu mezi ty dvě nitky. A pevné oko. Takže takto si připravíme celý ten obvod toho košíku. A tady už jsme opět na konci řady, takže uděláme ještě jedno pevné oko a tady poslední. Ale tady už nebudeme používat tady tuto pracovní nit, ale vezmeme si druhou, tu pomocnou, tu krátkou. Protáhneme i přes očko, tak uděláme pevný oko a celou tu nit vytáhneme ven
tady, aby jsme napojili, tak tady toto Včko podpíchneme. Tu pracovní nit, nebo teda tu pomocnou, protáhneme na druhou stranu. A aby jsme ji dostali sem do toho místa, tady odkud jsme ji vlastně vzali, tak z druhé strany píchneme a protáhneme ji zpět. Tak to máme vytvořený neviditelný spoj. A můžeme pokračovat další řadu. A další řadu budeme dělat tak, že pracovní nití, tady tu pomocnou si dáme zase bokem, a budeme dělat krátké sloupky vlastně tady do těch ležatých Vček, tak do prostředka píchneme, protáhneme a krátký sloupek uděláme. To samé vedle. Do prostředka protáhneme krátký sloupek. Ještě jednou tady do prostředka píchneme skrz, protáhneme a krátký sloupek. Tady tak samo. Krátký sloupek. Tak a pokračujeme dál. Krátkými sloupky po celé řadě. Tak a tady už máme konec další řady, takže tady nám chybí už jenom jeden krátký sloupek, takže si napíchneme. Ještě protáhneme pracovní nit, ale teď už pracovní nit zaměníme za tu pomocnou a zbytek vlastně toho sloupku doháčkujeme tou pomocnou nití. Protáhneme celé a tady to musíme spojit, takže první očko vynecháme, pod druhé píchneme a pomocnou nit protáhneme, trošku utáhneme a tady pod těma dvěma buváčkama vrátíme zpátky. Tak. A tak to máme ukončenou další řadu a můžeme hačkovat další. Teď si jenom srovnáme ty nitky pracovní. No a jedeme další řadu, zase tak, jak byla vlastně ta druhá. Budeme vždycky střídat tu druhou a třetí řadu. Takže tady do Včka, tady do toho Včka prvního, tam jak končí ta nit. Ještě jednou. Tady nám končí nit, takže si vyměříme kde. A tady do toho Včka píchneme a budeme dělat pevné oka. Takže do dalšího Včka a do dalšího a háčkujeme pevné oka.